Takže čus, jmenuji Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. V tomto dalším videu si povíme něco o Black Ops 4, a jak strašně málo by Black Ops 4 chybělo, aby bylo nejlepší Call of Duty vůbec. Když jsem řekl pár věcí, které by Black Ops 4 musela udělat, aby byla nejlepší, tak jsem tím myslel, no zkrátka dobře celkem plný seznam věcí, které by Black Ops 4 měla změnit. Jednou z těch věcí jsou specialisti. Specialisti v Black Ops 4 fungují trošku jinak, než fungovali v Black Ops 3. Fungují asi tak, že jsou tak třikrát silnější. Máte nejenže specialist ultimátní abilitu, máte zároveň i specialist granát nebo specialist sekundární abilitu. Jedno, jak to nazvete ve finále. Jde o to, že ty specialisti tady jsou opravdu spíš otravní, než aby byly víc jako o skillu, jako to bylo v Black Ops 3. Čím více vám daří, tím rychleji ten specialist máte. Tady v Black Ops 4 je to prostě, no, jednou za často prostě máte, není to ani tím, že běháte, není to ani tím, že killíte, ničím přímo určený to vyloženě není. Kdyby specialisti fungovali stejně jako Black Ops 3, tak bych se vůbec nezlobil. Ještě by je mohli trošku nerfnout, aby nebyli tak silný, ale OK, kdyby to zůstalo jako Black Ops 3, bylo by to ideální. Ve hře by ty specialisti vůbec být nemuseli, to bez pochyby. Specialisti úplně jako nejsou potřební, není to úplně jo, kvůli tomu hraju Call of Duty, ale je to na jednu stranu fajn věc jednou za často prostě zapnout. Kdyby to udělali tak, že se ten specialist dá zapnout jednou za tým deathmatch nebo dvakrát za domination, whatever, tak by to bylo perfektní, tak by to bylo super, ten specialist by prostě nebyl tak otravný, když to někdo má, protože když vás za jednu hru pětkrát chytne Seeker a umřete kvůli tomu, že vás chytne Seeker, tak je to celkem na hovno. Takže jo, specialisty by to chtělo trošku nerfnout, trošku upravit od základu. Další na našem listu. Máme zbraně a oh boy, tady to bude celkem nadlouho. Když z Black Ops 4 vyšla, zbraně byly celkem v pohodě, balancnutý, celkem v pohodě. Až teda trochu na SMGčka, SMGčka byly trošku hodně slabý, ale naštěstí dostali buff, že tam je to v pohodě, SMGčka už to dneska má je použitelný. A jde o to, že pár zbraní, teda kromě snajperek, který prostě nejsou vybalancovaný, to chce ještě trošku nerfnout nebo trošku ještě upravit. Jedna z těch zbraní je třeba ještě Spitfire. Tady to SMGčko má celkem fakt, jakože fakt dost vysoký fire rate. Když se přiblížíte někomu, kdo má Spitfire na metr, na dva nebo na tři, tak víte, že jste prostě umřeli, víte, že prostě nemáte šanci a můžete tu hru rovnou vypnout. Na to, jaký to má velký fire rate, to má celkem i dost velký damage, takže Spitfire by to chtělo trošku upravit. Další je tu SMGčko Demon, který jako ze základu je dejme tomu normální zbraň. OK, dá se to. Jenže do té doby, než si na tu zbraň dáte High Caliber 1 a High Caliber 2, protože pak ta zbraň rozsekává celý týmy na 6x, na 8x, pokud se vám sakra v tu danou chvíli i chce, tak i na 9x, takže tam by to chtělo trošku snížit damage u těch dvou attachmentů. Dále tu máme Auger. Což je taková blbost, ta zbraň by v té hře prostě v aktuální svojí podobě neměla vůbec být. Ta zbraň má hrozně velký fire rate, má hrozně velký damage, pokud se někomu trefíte do hlavy, tak je to one shot one kill na kóru, kde je 150 životů a do těla to dává na dvě rány, takže jo. Auger definitivně nerfnout, minimálně aspoň ten fire rate a to nestřelí tak rychle. Dále tu máme titán, ale ta zbraň, dejme tomu, ujde, je celkem v pohodě, dá se to. Je to LMGčko, takže vysoký damage a tak dále. Jenže ono se kolikrát stane to, že hráči s tím hrajou, takže si sednou někam a koukají na jedno místo. A jelikož vy občas máte takovou tu smůlu a o tom místa přijdete, neuděláte vůbec nic, protože když někdo má titán a je zaměřený přímo na to místo, tak vás rozmete na cucky a nemáte prostě šance proti tomu vůbec nic udělat. Takže jo, u titána by to chtělo trošku snížit damage. Dále tu máme operativ mody, který by v té hře vůbec být nemusel. Operativ mod je třeba to, že si na brokovnici dáte zápalný náboje místo klasických a podobně taky dělat kraviny, takže jo, to by v té hře být vůbec nemuselo. Poslední věc na mém seznamu je přidávání obsahu lomeno mikrotransakce. Tady se trošku rozkecám, protože tady to je trošku na díl. Když ta hra vyšla, neměla skoro žádný mikrotransakce. Vůbec žádný pay to win věci, vůbec nic takovýho. No jo, jenže postupem času, jak ta hra vyšla, tak tam přidali takovou jednu věc a to je vlastně Battle Pass z Fortniteu. Což vlastně v praxi znamená to, že vy prostě levelíte, killíte, prostě hrajete a postupem se odemykáte týry. V těch týrech jsou většinou kraviny, většinou nálepky, emblémy a tak dále. Ale prostě fakt opravdu kraviny. A když tam přidali nové zbraně, tak ty nové zbraně byly dostupné jenom v těch třeba nejvyšších týrech.
Což se ještě dalo, což ještě bylo v pohodě, jo, hráč to prostě mohl nahrát, mohl ty zbraně prostě získat, bylo to prostě v pohodě, nebylo to ideální, ale dalo se to nějak přežít. No jo, jenže takhle to fungovalo do nedávna. Nedávno Treyarch do lootboxu přidali zbraně, které se dají získat jenom právě z té bedny. Takže to samý jako Black Ops 3 v podstatě. Jsme Treyarch a máme novou hru, máme nový zbraně, jo, sorry, ty nový zbraně musíte mít jenom z beden, které se dají koupit, anebo je strašně dlouho grindit. Jedno z toho, vyberte si, co chcete vy už. Jo, tohle to není úplně perfektní přístup. Když třeba srovnám Black Ops 3 s Black Ops 4, tak Black Ops 3 opět zase chybělo jenom maličko k tomu, aby to byl nejlepší díl Call of Duty. Hlavní problém, co měla Black Ops 3, tak byly mikrotransakce, protože zase zbraně jenom z beden, nijak jinak. A další věc byl matchmaking, nebo celkově to, jak vlastně fungovaly lobiny a tak dále. Protože pokud jste hráli solo, nemohli jste si zahrát normálně, protože to prostě nešlo. Balancování týmu Black Ops 3 vůbec nefungovalo, ten samotný matchmaking byl prostě hrozně divný, doteďka je hrozně divný a ta hra díky tomu je bohužel pro mě nehratelná třeba. No a Black Ops 4 má zase ty věci, které jsem vyjmenoval. Kdyby tyhle ty věci v té hře nebyly, bylo by to super, tudíž nebyly by takhle debilně udělaný specialisti. Hra by byla super. Balancnutý zbraně, hra by byla super. Operativ módy na zbraních úplně odstranit, hra by byla o dost lepší. Přidávat častěji z obsah a mít jiný mikrotransakce a ta hra by byla nejlepší díl Call of Duty. Toto jsou věci, které mě na té hře hrozně serou. Toto jsou věci, které prostě mě vadí na Call of Duty Black Ops 4. A kdyby tyhle ty věci ta hra neměla, byla by nejlepší díl Call of Duty. Takže asi tohoto tak nějak můj pohled na tuhle tu věc. Svůj pohled mi tak napište do komentářů, pokud se na to vůbec ještě bude koukat někdo vůbec, tak děkuju moc. Každopádně rok a něco, možná 2 roky, 3 roky jsem natočil normální video, tak to řeknu. 3 roky jsem opravdu natočil normální video, takže uvidíme, jak tady to video vůbec dopadne. Každopádně, já vám děkuju za sledování toho videa. Mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.